tak je to tam a máme 3000 odběratelů. Takže já teďka tady vyhlašuju konec soutěže o pásek od firmy Alpro Profi a jdeme losovat za chvilku. To pak nahraju snímek obrazovky na mobilu, nebo teda video snímek mobilu, kde vlastně nějak vylosuju pomocí náhodného generátoru komentářů vítěze a pak se s ním pokusím nějak spojit, abych zjistil, kam to mám vlastně poslat, nebo kam to má firma Alpro poslat. Takže teda v tomto videu jste viděli můj první pokus o tavení hliníku, o Silver Play Button takzvaný, který je za 100 000 odběratelů a já mám tady 3 000, takže jsem na 3% cesty za opravdovým a tavení jste viděli, jak dopadlo, je to moje první tavení. A tady je tedy výsledek, tady je nějaký pozůstatek takové té šípečky, která tam má být. No a já vím, že to není úplně ten button, že to úplně není ten obdélníkový tvar toho buttonu. Nicméně použil jsem kostičkovaný papír, obkreslil jsem si tam tu velikost normálního Silver Play button a obkreslil jsem si tam velikost toho, co jsem vyrobil. Spočítal jsem ty čtverečky a zjistil jsem, že tady jsem teda na 21,2% cesty za fake Silver Play button. Takže já jsem si vyrobil play button a to je vlastně 21% toho reálného, nebo 21% velikosti reálného. Takže i když jsem teda teprve na 3% cesty za tím reálným buttonem, který bych dostal od YouTube, tak tady už mám 21%, takže já se nevzdávám a budu lít dál, už mám plány na další pec, takže teďka doufám, postavím si další pec a ta doufám bude fungovat o něco líp než ta první, taky už tam asi dám víc materiálu, protože z toho hliníku je opravdu jenom velmi málo opravdu zkapalněný, zbytek je ten binec, takže teda omlouvám se, že zase mluvím rychle, nějak jsem se do toho zabral, tak já doufám, že to teda nějak vyjde, že společně zažijem hodně zajímavé věci a že teda na tom YouTube vás nějak budu bavit a že teda počet odběratelů bude růst. Děkuji vám za to, že jsme dosáhli těch 3000, když jsem začínal. Tak jak už jsem několikrát říkal, jak jsem chtěl dosáhnout těch 64 a teďka mám teda 3000. Takže teďka se ještě podívejte na nějaké to slosování, které nahraju na telefonu a mějte se krásně a čau, soutěž končí teda. Takže jdeme na to, mám tady YouTube Random Comment Picker aplikaci, takže já si ji zkusím otevřít, tu jsem právě našel na Google. A tady by se někde měl dát kopírovat odkaz na video, ze kterého budeme vybírat. Takže YouTube URL, to musíme jít do YouTube. Má videa. A najdeme si soutěž. A teďka to dáme tady do toho random pickeru, takže vložit, zkusíme. A start. Takže máme tady vítěze a tím je kanál Paul XH, takže já teda kanálu Paul XH, dokonce tady já i soutěžím kapslogem podle pravidel napsané, tak tohoto komentátora se pokusím nějak kontaktovat, pokusím se odpovědět na komentář, případně jestli se díváte nebo díváš, tak mě napište na Facebook nebo do mailu kuba.pokluda@gmail.com svoji adresu, kam mám tedy poslat to, kam mám poslat výhru.